tohle je počet registrovaných lidí. Asi jo. No, dobře. Martina, se zdravím, Endlessy, ahoj, víte, hezký dobrý večer. Tak jo, tak jen takový rychlej úvod k dnešnímu streamu, a to konkrétně, Patriku, vítej. To konkrétně tedy, že dneska trošku novinka, pouštím to nakonec brzo, protože bych nestíhal závod. On od 9 už je závod, já jsem původně myslel, že ani nepojedu nic, a že si prostě jenom na tu hru podívám, mrknem, co tady je. Ale jelikož je rovnou od 9 závod v Rocky Lize s MX5-kama, tak bych tady chtěl ještě něco málo odjezdit. Takže účastním se tohoto závodu na Phoenix International Raceway 2008 s Mazdama MX5. No a dneska teda takový pohled na iRacing. Moje první osobní zkušenost s vlastním iRacingem. Už jsem jezdil iRacing jednak v Pardubicích, jezdil jsem ho u Riskyho. Takže nějaký svůj pohled na to mám, dostal jsem promokód na vstup na 3 měsíce, kde tady aktuálně mám nějakých asi 10 aut a 6 tratí nebo kolik. S tím promokódem by se člověk mohl účastnit těch roky závodů, což právě jeden z nich je třeba ta Mazda MX-5. No a tím pádem tady já se ho zkusím zúčastnit, pokud tady jsem dobře čet někde, nevím, kde to bylo, tady, tak by to měl být závod na 15 kol, minimum licence roky, což asi splňuju, doufám, že jsem se mohl registrovat, autoclean, warm-up, nevím, co znamená warm-up, career over a qualification career over, race career over, nevím, co to je. Tak, každopádně, někdo se tam ptal, Martinez se ptal, jak to funguje v iRacingu. Hele, asi nejsem úplně adekvátní člověk o iRacingu já něco říkat, protože jelikož prostě pro mě, jako moje teďka osobní puštění je teďka, jako dá se říct, poprvé, jako teďka oficiálně, ale jako těch pár dní zpátky jsem to pustil poprvé, jinak jsem to vždycky jenom u někoho testoval. Ale co jsem pochopil, tak to prostě funguje na principu toho, že ty si začneš tu Rocky ligu, což jsou asi teda tyhle ty nějaký věci, které tady jsou jako dostupnění za ten vstupní kód, a získáváš rating a pak to tady někde máš, tady asi. No já, jelikož asi nemám samozřejmě nic, tak tady potom vlastně, jestli jsem to pochopil, tak tady vlastně jsou jednotlivé statistiky, kde získáváš vlastně nějaký rating. Kde získáváš nějaký rating a umísťuješ se v příčkách, no a dostáváš se do nějakých skupin, které jsou odpísmenovaný písmenama a nebo nějakýma názvama, říkám, absolutně nic o tom nevím. No a může se prostě dostat nějaký jako zajímavější skupiny, jako je třeba ty GT3 a takovýhle srandy, no. Rating je nahoře, ty 4 červená políčka. Jo, tohleto, jo. Takže mám rating 2,5, ok. Tak, takže já jsem se tady registroval teda do tohletoho závodu, který je o 9, je to s Mazdama, zkusím tady něco málo odjezdit, potom se po tom závodě mrkneme obecně na ten iRacing, abych se tady jako trošku v tom zorientoval. Nastavil jsem to tak nějak jako od voka, abych věděl, a doufám, že mi nebude nic chybět. A potom si tady projdem ty auta, které tady mám zdarma, nějaký ty tratě, a uvidíme do budoucna, no. Rozhodně to neplánuju to do toho sypat peníze, aniž bych se na to udělal nějaký dlouhodobější názor.
když se mi to podaří třeba zas prodloužit na nějakou tu roky ligu jako za nějakých pár korun, tak to tak by to mohlo být jako v pohodě, to bych do toho možná i jako dal, ale rozhodně neplánuju kupovat auto na tož nějaký tratě. Tak, no takže se na to podívám, jsem zvědavej, má to být rádoby asi to nejlepší, co si člověk může zajezdit, myšleno minimálně co se týče té organizace multiplayeru, no. Tak, a já už tady přestávám kecat, já si tady přepnu, tohle dám dolů, vypnem hudbu a tady teda už jsem se registroval, už mi to tady píše teda nějaký driver briefing a tady jsou asi nějaký informace o tom závodě, co jsem pochopil, tady nějaký pit lane, speed limiter a takovýhle informace a pak je tady samozřejmě join. Takže dáme join session a uvidíme, co to udělá. Monopolinku nekoupil jsem, je to za vstup nějaký promokód, který si člověk může dát a pak to vyjde asi na $4 na 3 měsíce jako vstupní, má tam nějaký základní auta a takovýhle. Nic jsem jako nekupoval jinýho zatím a neplánuju to ani. Tak. No, takže uvidíme. Zatím, co mě jako rozhodně překvapilo, čekal jsem, že to prostředí toho iRacingu je takový jako divný, který mi nesedělo, ale překvapivě na druhou stranu, když jsem sem vlez, tak jako když si tady člověk rozklikne nějaký člověk jako nastavení, tyhle ty srandy, grafiku, tak ono to vypadá všechno jen takový zaškrtávátka, nic. Přišlo mi to vlastně jako na první pohled nepřehledný, ale ve výsledku, jako když jsem se tady jako v tom procházel a nastavoval jsem ty jednotlivé věci, tak vlastně je to, myslím si, že velmi jako přívětivě udělaný, co se týče toho nastavení, no. Takže v tomhle tom překvapení, rozhodně za mě překvapení, co se týče grafiky, protože ta grafika vypadá mnohem líp než na streamech, než na videích, což je jedině dobře. Asi něco podobného jako automobilista, která mě překvapila oproti tomu, jak vypadá na videích. A co mě rozhodně překvapilo, tak je FPSka. FPSka tady Insta mi to běží skoro okolo 200 FPS a velmi příjemně hladce. Takže ty FPSka mě hodně překvapily na to, že to je na triple screenu, jinak herbe zdravím. Tak, vůbec nevím, co se tady týče, Dave Bitte, ahoj, nevím, co se tady týče nastavení auta, vůbec nevím. Takže prostě, nevím prostě, to je fixed setup, asi se tady předpokládám, že tady se asi nedá nic měnit na autě v té rookie lize. Nevím, jestli mi to někdo potvrdí, ale tady jsem na to koukal a přišlo mi, že se tady nedá nic změnit, ani palivo, ani nic. Tahle série je dev, tak to je jedině dobře. Je tady super udělaný ten replay systém, to koukání ve spektátoru a tyhle ty srandy. 41 registrovaných lidí, 36 minut trénink, tak zkusíme taky něco projet teda. Docela dobře se nastavuje i triple screen, akorát to FOV tam byl jako nějaký zajímavý přepočet zvláštní. Nevím, jestli tady u toho auta funguje ten omezovač jako pitlaneovej. Asi ne, protože mě to prostě pustí rychlejc, i když tady mačkám tlačítko na pit limiter, no, tak nevím. Zdravím od Krauwe. Jo, a pořád, i když jsem v mulťáku, ať jsem v singlu nebo v mulťáku, tak Insta prostě pořád skoro okolo 150 FPS. Bez streamu jsem skoro na 200. Takže co do plynulosti, tak na tom triple screenu, aniž bych si nějak jako snižoval grafiku, nechal jsem to tak, jak to bylo v nějakém základním nastavení a vypadá to velmi pěkně. Tak jako jestli má tato hra asi něco obrovský plus potom multiplayer systému. Scéna, co scéna? Špatnou scénu na tom? V
obézku? Nebo co? Teď nevím, co myslíš, Fordy, popravdě. Co ve scéně? Jo, on je tam záznam obrazovky, sorry. Sorry. Děkuji za info. Tak, už je mi to jasný. Marko, zdravím. Jo, takže prostě zatím tyhle ty věci, které jsem jako pochytal, které se mi zdály jako na první pohled jako příjemný překvapení, tak je to, že to vypadá hezky, že to má asi velmi pěknou optimalizaci. Jízdní model mi zatím nepřipadá nějak jako zásadně, jako že bych z toho jako měl se čurnout do textilu a ho tady pustím. Přijde mě to jako už prostě, nevím, prostě nevidím v tom, že by to jako měl být nějaký hardware simulátor i z těch aut, co jsem jako projížděl. Batmane, zdravím. A ještě jsem něco chtěl dodat, už nevím co. Jo, a ten feedback. Feedback teda, zatím já jsem nějak extrémně neladil feedback, ale ten feedback mi přijde takovej nemaslej, neslanej, no. Měl být původně, Marko, ale nakonec není, protože mi to nevyšlo organizačně, měl jsem něco připravený a ono to nefungovalo, takže ten bude někdy asi bokem mimo středu. Tak, já tady mám to přecokávání. Tady. Fakt se v tom musím nejdřív zorientovat. Sektor 1 je 2.9, off the pace. That's 20 minutes to go, 20 minutes. Kinedrile, ahoj. Počkej, proč mám stop and go? Jo, to mám za tu rychlost. Tak asi to ještě resetnu. Nerozhodl jsem se pro Rally Racing Kinedrile. Mám testovací promokód na 3 měsíce. Tak testuju jenom. Rozhodně to není nic závaznýho. There's a car behind. Take care, rejoin him. Je zajímavý, že ta Mazda tady zase má trošku úplně jinačí, nebo trošku jinačí jízdní model, než je třeba v Assetu. Nedokážu říct, jako jestli lepší nebo horší, když jsem to na autě nejezdil, ale je to prostě jiný, no. Ale jako neříkám těžší, jo, prostě. To prostě jenom se to auto chová trošku jinak. Proti asi to. Pak určitě mrkneme na ty jiný auta, na ty tratě, co tam mám po tom závodě. Já jsem si chtěl dneska jakoby vodit jeden závod nějaký, vyzkoušet si to poprvé. Jako v nějakým ostrém závodě. A on byl rovnou o 9, takže asi tak. Šla by nastavit řadící páka určitě, ale teďka se mi to aktuálně už nechce řešit. Cigareta, zdravím. Ale jinak samozřejmě páka a všechno jde nastavit tak jako v Assetu. Problém, že já tuhle tu trati vůbec neznám, takže zkoušel jsem tady prostě před streamem 3-4 kolečka projet.
left. Krát jsem teda ještě nepřišel na to, jestli se tady v tom iRacingu dá nějak odsednout v autě jako dopředu dozadu. Jenom odsednout, nesmě nechat FOV, ale odsednout dopředu dozadu. Jare, zdravím. Na to jsem nepřišel, protože mi přijde, že třeba tady konkrétně v tomhle autě jsem strašně nalepený, i jako ta palubka je hrozně velká, no. V jiných autech mi to nepřišlo, ale... A tak to bylo moc, takže tady to pod plným nejde. Nebo pod plným, no, pod rychlostí. Tak, zkusím ještě jednou. Já se musím fakt načuchat tu trať. Už teda nemám moc času. Čekaj, jak to, že tam teďka skočilo 43 minut, když závod začíná za 9 minut. Jak to funguje? Tady je, že do konce tréninku 43 minut, ale přitom závod by měl startovat 9. To moc nechápu. Zas budu mít pence. There's traffic behind. Keep your wits about you. A mně se to tam potom jakoby nějak samo přepne Fordy jako do závodu, do té kvalifikace. A ta kvalifikace tady funguje jako na dvě kola jenom, jo, předpokládám, že to je i ve všech sériích. On your right, clear right. Right side. Clear right. Rebel, ahoj, pozdravím. They say you cut the course. You'll have to slow down and give up the time gain. VS. Some VS. OK, Ford Link. Jako nedělám si iluze, že by tenhle ten první závod můj tady dopadl nějak dobře. Protože vůbec neznám tuhle trať. Sector 1 is 1.2, off the pace. Mám zaktivněný samozřejmě multi-screen monopolingu. Mazda MX-5. Vlastně to, co jsem jezdil v SRS, ono teďka v SRS. Tenth position. That last lap was a 111.7. That puts you 3.2 off the pace. Sector 1 is 1.4 seconds off the pace. Jo, takhle, tak to teďka ten posled provod nebudu, to už by bylo moc nadlouho. Tak já jsem nepostřeh, říkal si Fordy, že mě to nějak varuje, když už je kvalifikace, nebo se to přepne samo. Vím, že tam něco psal, že manuálně, ale varuje mě to. To máš ne, tyjo. Takže replay, jo. Replay. Nastav si kokpit kameru.
Cockpit kamera. Control F12. Control F12. Tak. Je to nic nedělá, kurňa. Já to tady jako nevidím jako live, jo. Offset. Jo, tady už to vidím. Brž. Takže mám vyplý zrcátka. Aspoň takhle trošku. Takže mám vyplý zrcátka. Čeká, tady se tady někde musí dát save. Vidím save. Copy pasta. Save car. Save car. Save. Tak jo, tak asi jo. A proč mám zrcátka vyplý? Options. Graphic. Cockpit mirror. Asi tohle. Jo. No, sice jsou tady pod hrozným úhlem, ale... Čekaj, uložil se mi to, nebo se mi to neuložilo? Asi jo. Jsem z toho zblblý úplně. Control F12. Jo, uložil. Tak, save, save, yes. Control F12. 74 registrovaných. Dobroš. Grafik si vypni SMP. SMP, jo, vypnout. 10 minutes remaining, 10 minutes. SMP. Co dělá SMP? Tak, kolik máme? 58. To zrcátko, to je pak jako vtipný, tam není skoro nic. Zatím jako bych řekl, že co do běhu té hry samotný. Zatím co do běhu té hry samotný, mně to přijde jako, že ta hladkost na tom triple screenu je prostě po automobilistě jako jedna, i se streamem samozřejmě, i jako jedna z nejhladších, nebo nejlíp to jako běží. Zatím to mám automobilista, iRacing, Race Room, a se to, co se týče běhu, FPS. Neruší tě to zrcátko. Tohle? Ne vůbec. Osmdesát registrovaných, ty krása, kolik to bude serverů. Sector 1 is 1.5 seconds off the pace. No.
předpokládám, že to rozděluje ty lidi zase na nějaký servis, že nás nebude snad miliarda na jednom takovém malinkatým okruhu. Sector 2 is 1.4 seconds off the pace. Tak to je dobrý, to budu na nějakým nejhorším místě, páč mám rating 2. Kudy ten sloupek je široký na tom autě. Kvalifikace, begin, click to race, ok. Sector 1 is 1.7 seconds off the pace. A jede ten zatím máš 2,5 safety, ok. Tak, cože mám dát, click to race. Leave open, jo, join, jasně. No dobře, takže první ostrý závod v iRacingu pro mě. To bude srandy kopec, doufám, že neudělám moc ostudy. No a potom se mrknem na tu hru samotnou, na nějaký ty trati, co tam mám. Mám tam nějakou V8 dokonce. Takže to by mohlo být zajímavý. Zajímavý pověst, co jsem koukal, tak jako ze zajímavých závodů je tam, teda ze zajímavých okruhů tam dostupnej mám Lagunsika. Tak, takže palivo asi nemusím řešit, předpokládám. Setupy jsou teda zamklý, tý roky lize. Počkej, a proč je tady practice 3 minuty? Jo, to je ještě practice 3 minuty, pak 8 minut závod, což nebo maximálně 2 kola a 15, jasně, už to chápu. Děkuju, Kebe. To je normálně z promokódu, promokód, který si může kdokoliv z vás aktivovat. Je to... Na 3 měsíce jsou tam nějaký základní auta a vychází to asi na 4,99 dolarů na 3 měsíce, no a jsem říkal, že prostě jako test toho dám. No jasně, Ford, no, mě to pak taky došlo. Já jsem to bral jako, že tam ta část, která už byla, takže byl trénink a že už jako to bylo, že tam ty lidi jsou přepojeni a jenom to překlopí jako do toho, jenom to překlopí jako do kvalifikace rovnou ty lidi, no. Ne, Kinedrilla, to už je ne. Mě jo. Proč mě by iRacing posílal nějaký vstupní kód? Myslím si, že země by z toho fakt jako moc neměli. Tyvac, vůbec jsem se nelek. Fuj, ta XL. Tak, kvalifikace. Takže jdem na to. Počkej, a ta kvalita, to jsem tam sám? Já myslím, že to je normálně zrovna. Myslím, že ne, Kinedry, ale myslím si, že pro takovouhle firmu fakt já nejsem obchodní artikl. Já jsem takový nic ve světě sim racingu. Kort pro takovou firmu jako je iRacing. Jasně, Fordy, děkuji.
ale nedivil. To je prostě tak, to je takový fakt. To je jako... Na to bys musel mít jiný čísla jako a mít content v angličtině, aby jako si tě takovýhle firmy jako všímaly. Česká republika pro ně není absolutně nic, že jo? OK. Tak první kolo prodaný, super. To je hrozná zatáčka prostě. Takže už mám jenom jedno kolo na to zajet kolbu, jo, OK. Super. Sector 1 is quick. Kurňa, protože ten slupek tak široký tady v tom autě. Tam možná bude asi rám, co ještě nějaký. Sector 2 time is quick. Zajdu pomalu to kolo, abych vůbec zajel nějaký čas. Prdím prostě na nějakou rychlost teďka. Trať vůbec neznám. Tady nebudu dělat nějaký ambice, takže to bude poslední místo. Tak jo. Určitě tam bude někdo bez času. Poslední snad ne, no uvidíme. Uvidíme, nedělám si moc iluzí. Jak tady, resurs tady pořadí. Desátej, ne. Desátej? Asi jo, desátej zatím. 1.09, no jako dalo by se to zajet, jako za, když jsem to jezdil v tom drainingu předtím, tak jsem jezdil jako 1.10.5, no, což bych teďka byl nějakým šestým asi místě, nevím jak to tady mají udělané dořazení. Jo, takhle podle času. Co jsou ty čísla předtím vpravo? Jo, tadyhle, jasně, já jsem čuměl tady na tyhle ty čísla, to jsou asi čísla aut. Nebo co to je? Jasně, no tak devátý, z toho dva neodjel žádný čas. 1.10.5 jsem předtím zajel, což bych byl na šestém až sedmém místě, no, což to taková změna není. Devátý mi to píše, no. Devátý, pak tady 10 a 11, 12 jsou bez času. Tak. Ježíš, já jsem tady něco. Oh shit, já jsem tady něco přepnul na pace car a nevím, jak se dám zpátky na balonek. Jo, tadyhle. Jo, dobrý. Uf. Stačí kliknout na toto. Dobře. Paráda, devátý flag, no, to jo. Uvidíme, hlavně to přežít. Hlavně to přežít.
Vám to ukazuje ty jména v tom simhubu dole? Nebo neukazuje? Asi by mělo, ne? Tak, každopádně měl by to být závod na 15 kol, co tady píšou. 15 kol, no. Takže teoreticky 15 až 17 minut. Ukazuje, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Kamil Rogalsky. Matius Costa. Dole ne. Tak někdo říká, že jo. Jo, takhle, jasně. No, ono, až se to načte. Teďka tady ještě běží countdown, ještě minuta do závodu. Tak, každopádně to teda... Měj se, Jary, dobrou, dobrou. Jsem zvědav, jak to bude v tom závodě, no. Jak se to tam bude moc mlátit. Pak se tady jsem zvědavý na ten replay systém. Ten replay systém se mi tady hrozně líbí, že tady dole vlastně si člověk může nakliknout přímo jaký kolo, jako si chce prohlídnout, nemusí listovat nikde. Může se tady různě přepínat ty kamery a koukat se i na jednotlivý závodníky. Takže ten replay systém mají udělaný velmi pěkně, no. Jako říkám, překvapilo mě to v tom, že ať se mi to zdálo jako hrozně nepřehledný, tak jak je to udělaný jako takový jako systém klikačka, prostě tady cvaknu, tady cvaknu, tady cvaknu, mám vždycky u toho jenom textový popis, tak ve výsledku je to jako, myslím si, že hodně jako user friendly, no. Myslím si, že třeba s Assetem jsem měl jako větší problémy se v těch prvních chviličkách rozmrknout, pak už člověk jakoby věděl, že jo. Ale tady jako je vidět, že asi jak to už dělají x let. Počkej, co tady je grid, jo. Jak už to dělají x let, tak to no, tak už vědí. Asi si přepni ten box na časy. Tohle myslíš tady? Jo, jasně. No, tak jsem zvědav. Pořád i na startu, kde jsou všechny auta, krásných 140 fpsek. Vytlakile, zdravím. Co bych za takovou optimalizaci dal Facetu, no. Kde vždycky ty starty bývají nejhorší, jsou tam všechny auta, no. Relativ, jo. Jo, tady relativ. Jo, jsou jakoby odstupy live, jasně. Teď už tam ty jména vidíte, ne? Předpokládám. Už to naběhlo. The track temp is 40 Celsius. All right, Michael, get ready. Green, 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 green. Jo, mi to zaťáp před nosem. A dobrý, že tady není nacpaný jako tuno aut, no, což je dobrý. A to, že bylo registrovaných 80 lidí, tak to je vlastně, že jo, 12 po 12 lidech, což je jako hodně příjemný počet na takovouhle trať. Problém, že v iRacingu se údajně nesmí bourat. Jak se jednou nabourá, tak je to konec závodu, no. Tady žádný jako takový jako friendly. Nevím teda, jak je to v té dlouhé lize.
ahead is now 0.7. Costa is now leading. No, já vím, že jsem v tréninku, že jsem to ťuknul jenom a prostě insta konec. Volant na druhou stranu a už to auto prostě nejel, jsem to jenom líznul. Ne, myslel jsem jako damage. Nemyslel jsem jako, že nabouráš a že to diskvalifikuje, ale jako damage prostě. Že tady je trošku hardcore, no. That lap was a 111.8. Já prostě do tyhle zatáčky prostě nevidím vůbec. Come on, Michael, keep pushing, we might get him back. Já bych teda ocenil ten lepší force feedback, no, tady jako teda těch informací do toho volantu, kromě toho, že to tahá, moc nejde. Že člověk zvyklý na automobily s Dual Racerem a podobný hry, tak tady je to teda slabotka. Ty gumy pořád svištěj. Jo, default setupy, kde jsou default setupy? To není, že vám hnedka někdo ujede prostě na dvou kolech. Po 10 vteřin. Stop on the right.
Polingu neděláme problém brzdy, já tady mám brake mode a mám tam na těch PAčkách a mám tam ještě svoji pružinu, takže s brzdama nemám problém. Okay, Michael, there are chances here. Let's make sure we can take them. P8. Já si říkám, že mi chybí něco, mě to neukazuje kvality, mě se zase vypnul simhub na kvality tady vlevo, kurňa. Já si pořád říkám, proč musím přemýšlet o kvaltech. Říkám, že já mám svůj mod, mám na těch pedálech svůj mod, že jo, mám tam brake mod, co tam je originál, až je tam mám svoji pružinu ještě, že tam mám dvojitej mod na těch pedálech. Takže s brzdou nemám absolutně problém teďka. Kurňa, ten měl dobrý nájezd. Ty vole, ne. Kluku. Byl asi někdo okolo zpět, ale... Náskol, měl by to tam být napsaný dole. Okay, Michael, that's half distance. You're looking good for fuel. Seventh position. Car left. Clear left. Clear on the left. Come on, keep pushing. To byl ten borec, co se vymás, ne? Mělo by to být napsaný dole, ale nevím, jestli to ukazuje správně, ten simulacrát jsme neměl zkoušený. To je sice za blázna, tyhle. P8. Still there, clear right. The lap times are dropping off. Come on, stay focused. Still there, clear right. Right side, clear right. On your left, clear left. Okay. Left side, clear left. On your left, clear left. Okay, Michael, the next car is Raider. Když tam není napsaný, tak teďka jsem 10. z 15.
behind is now 116, E9, push now, we need more speed. That lap was at 116.4. Oh. Aby se tam vymlasknou borci vepředu. The gap to Raider ahead is now 4.5. To se tomuhle auto jako neupře, že z toho je krásně vidět jako ven, teda až na tu levou stranu s tím zrcátkem, to teda to zrcátko je takový jako úplně o ničem, ale no háčko ne, neměl jsem to nabindovaný. Borec to přejel. Push now. The guy behind is catching. Well done, Michael. Good pass. Nice front. Jak to tak brutálně zkreslil, tamhle to zrcátko vypadá, že je úplně hnedka za mnou. Což by měl být, ale to horní je, když je 50 metrů za mnou prostě. Tam bude nějaký brutální FOV nastavený v tom horním zrcátku asi. To je fakt, jak když je za mnou 300 metrů. To je hrozně, zase snad budu muset vypnout to zrcátko, nebo já nevím, to tak brutálně zkresluje. No, teďka nevím, kde je, ale tam to vypadá, že je někde v tahu. Last lap, you've just done a 111.8.
Blanco is now in the lead. No, to musím pak upravit nějak Fordy, protože tohle je hrozný. No. Takže osmej nakonec. Great job, you did really well. Ono asi teoreticky tohle má být zrcátko, ne? To velký. Co tady je? Jo, já jsem spokojený, tak mě šlo o to, mě šlo o to nedomlátit se nějak, jako abych nasbíral nějaký negativní body. Jo. A mohli by Fire Racingu zapřemýšlet o helikorze, no. Jako když už tady stejně mají spotera, tak už si nemůžou stejně hrát v tomhle tom na simulátor, tak by mohli zapřemýšlet o helikorze, no. Risky říkal dojíždět závody, tak dojíždím závody. Okay, the race is over. Bring it on in. Tak jo. Tak za mě spokojenost. Za mě spokojenost. A já teďka bych se mohl podívat tady, jak ono to funguje. Tady se dalo nějak rozkoukat. Počkej, na začátek. První kolo. Já bych se chtěl podívat. TV1. TV2. Jak funguje? Jo, to je trénink asi ještě. Jo, tady. 10. kolo, jo. Co bylo v 10. kole? Jo, já myslím, že tě rebeli budou mít teďka rádi. Tak já vám to můžu hodit vlastně do OBSka, abyste viděli to trošku z vyššího pohledu teďka. Jo, tady si může přepínat mezi jednotlivýma jezdcema. Jo, jasně, bílo, to jsem já. 10. kolo, jo, co bylo v 10. kole? Jo, tady. Practice, kvalifikace, tady. Jo, aha, tam byla nějaká ta bouračka, už to vidím. To bylo v 10. kole. Jo, to je to, jak mi tady najel ze spoda. Já jsem se tady vyhýbal tomu týpkovi. To byla jako, byla to samozřejmě jako moje chyba, jo. Protože mě to říkalo, že je na pravý straně a v tu chvíli mi to neříkalo, že je na levý. Já jsem se potom podíval pozdě a tady, jak mi to auto pokračuje. No, to není moc pohled. Jo, tady to bude vidět.
on mi tady vlastně stahuje tuto zatáčku, takže já jsem na to musel trošku přiťuknout zpátky a všiml jsem si jeho. A tady to, čekaj, tady by to mělo jít možná zpomalit, ne? Tady. O, on tam tady teda jako hodně ze široka, jo. Ten tam to vypadá, že tam šel na poslední chvíli. Na poslední chvíli. Na brzdy. A že ho to vynáší, protože já ještě poměrně jako držím stopu. Jo, no tak dobrý. Tak už jsem v klidu, není to moje chyba. Tady evidentně on nedobrzdil silně. Protože já držím stopu na základě tohoto týpka. Pořád konstantní. A týpek jde rovně. Škoda, no. Mohlo to být možná trošku lepší pozice. A to jsem, ještě jsem to naštěstí jakž takž udržel, no. Ani nevím, jak dopadl ten týpek. To je ještě, on mě ještě narovnal. To bylo dobrý, že mě ještě narovnal, abych se přetočil zpátky. Nebo přetočil bych se o 180. No, ten replay systém tady mají fakt udělaný jako pěkně, no. To jako, tak tenhle ten systém bych ocenil i v jiných hrách. To jako o tom žádná. No, ten šel úplně, ten tam šel úplně na prasáka, na ty brzdy, no. Čekaj, se vlastně můžeme podívat tady v tom jejich systému. Tady v tom systému jejich já můžu přepnout na toho druhého jezdce, že jo, tady. Jo, ale já tady neuvidím jeho brzdy. Čekaj, dáme si to takhle. V plné rychlosti to bude poznat líp. Tak. Poslal to tam dobře, no. Typický SRS-ko a la Brenzeč. Dobrý, no. Dobrý. Podle světel, myslím, že to ukazovalo to světla. Ani nevím, jestli to ukazuje světla v replay. Jo, vypadá to, že to ukazuje světla. Pořád nebrzdí. No, nešel tak pozdě. No, asi byl dost rozjetej. No, jako brzdě, já jsem brzdil dřív samozřejmě. Ale to prostě bylo vidět, jak on má přesně tu rychlost. Už to nemohl dotočit, že jo. Tak, dobrý. Takže za mě spokojenost. Tohle je taky dobrý stage, člověk může hnedka prohlídnout kola. 1.11, no 1.16.9.7.9 na 14. Division A. Iberia, Benelux, Brazílie. Iberia, Asie, ok. Výsledky. Dobrož. Takže teď to asi můžu quitnout, předpokládám. Myslím, že tyhle ty MX5ky neměly nic, no. Iberiet. Tak,